Zdravíčko, dobří lidé! Vítám vás u mého dalšího informačního videa, tentokrát je na hru True Crime Streets of LA, přeloženo Skutečný zločin ulice LA. Jedná se o hru z roku 2004 od Activisionu, což je dílna takových her, jako je třeba Tony Hawk Pro Skater. Je to opět jedna z mých oblíbených dohraných her, navzdory takovým různým nepříjemnostem, jako je divné ovládání, no trošku zastaralá grafika, ale to mě vůbec nevadí, jo, že to je grafika opravdu na ten rok 2004, to pro mě byla balada. A rozhodl jsem se ji dělat, protože na ní není, nebo aspoň jsem neviděl žádný český let's play a už vůbec nedohraný. Hra samotná se točí okolo Nicolase Kenga, což je policista řešící vraždu svého otce. Umí vlastně skvěle, perfektně bojovat ve stylu umění kung fu, umí střílet, umí řídit ulicemi LA jako pán. Ve hře pomalu rozplétáme nitky, dostáváme se přes triády, ruskou mafii, až přes armády nemrtvých a dostáváme se k pravdě, co se vlastně opravdu stalo s Nickovo otcem. Hru bych popsal jako kombinaci prvků z Maxe Payna, kde figuruje hlavně zpomalení času, prvky z GTAčka, což je většinou volná jízda po městě, a potom je tam samozřejmě prvky střílení, prvky detektiva skutečného, policajta, což zahrnuje samozřejmě řešení různých pouličních zločinů mimo hlavní příběhové mise a samozřejmě nesmí chybět prvky akce. Ve hře je možno navštívit různé posilovny, střelnice a jiné prostě místa, kde si můžete upgradeovat svoji postavu a její schopnosti. Tato hra se od ostatních liší a právě díky tomu se mi líbí právě tím, že má tři alternativní konce, to znamená, že hrajete jednu příběhovou linii, pak když ji dohrajete, můžete hrát jinou příběhovou linii a rozdělí se to vždycky v jiném bodě. Ale to všechno uvidíte určitě všechny mise, ukážu do let's play, takže o nic nepřijdete. A stejně tak je hra zvláštní tím, že nějakou misi můžete neudělat, to znamená, že vás zabijou třeba, nebo že někam nedojedete včas, nebo prostě nesplníte úkol. A pak je zde možnost alternativní ukázky, lomeno alternativní mise. A samozřejmě se k ním také dostaneme, ale to až úplně ke konci, protože na rovinu, napřed bych ten let's play nejraději udělal nějak bez větších failů a bez nějakých alternativních konců, takže napřed pojedeme tak, jak to má být a na konci let's play prostě budou bonusy, kde budou alternativní mise, alternativní zakončení a tak dále. Renderování videí na tento let's play bude trošku obtížné, ale ne nemožné. Bude to sice v zajímavém formátu, ale já myslím, že diváci let's playů nejsou zaujati formáty videí, ale spíš tím, co je v nich obsahem. Snad na úplný závěr bych rád řekl, že vás všechny srdečně zvu, abyste se šli podívat na můj let's play. Pokud se vám bude let's play líbit, dávejte lajky, odběry, pište komenty, můžete sdílet. No a zkrátka uvidíme se ve hře. Zatím čus.